Hele, nestěžuj si. Podívala jsi se poslední dobou do zrcadla a nemáš proč být pichlava. Nevím jak ty, ale mně roste jak Pinokiovi nos. Máš to, co jsi spřála. Jsi teď moje panenko. No, to je nádobíčko. To nikdy nesklame. No jasně, já budu řídit a ty můžeš šlapat na pedály. Jsme panenky, ty káčo! A jestli nevíš, jak se chovat, tak mě budeš milovat, ctít a poslouchat. Cucák. Ale sluší jim to spolu. Nebylo by to fér je za pár hodin rozdělit. Už jsem se tě měl zeptat dávno. Tiffany, staneš se mou ženou? Čaku, ano. Staneš se mou ženou? You wanna see me fall?